Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme poměrně můj legendární kousek, který mě doprovázel už nějakou dobu, a to konkrétně MK18 od Delta Armory. Za mě jako, tady uslyšíte samý med okolo huby, samá chvála, protože zbraní co vám miluji. Skoro. No to má výstrž, ty vole. To mě lejsky. Můžem. Můžeš. Jak z akčňáku, jo. Mhm. Drsný, taktický, vole, epický, a hlavně jako hustý. Mhm. Všechno, vole, 10 z 10, pičo, vole, zásah mezi oči, všechno bylo. Jak 007. Němec blond. Dámy a pánové, pokud jste někdy stiskli spoušť a měli jste erekci, tak jste zvrhlí. Stejně jako já. Ale to je jedno. Pustíváme garanta. Garant je frajer, ale vrhneme se do videa. Tudíž vás tady ještě jednou zdravím. A dneska tady máme recenzi MK18 Alpha od Delta Armory. Zbraň vám přijde v takovéhle bedně, což je docela pěkná bedna, ale nejsme tady, aby jsme mluvili o bedně. Jsme tady, aby jsme si popsali pěkně tu krasavici. Na začátek rovnou řeknu, že s tuto zbraní jsem velice spokojený. Už jenom kvůli tomu, že to je vlastně nějaká moje první lepší zbraň. Jo, já jsem asi 3 roky zpátky už to točil video, že jsem si rozbil zbraň, kterou jsem používal do té doby. Jo, takový šroťák, to byl moje první zbraň, kterou po jejím rozbití nahradila tuto zbraň a vlastně používal jsem ji doteď. Já ji ještě furt používám, jenom jsem tomu udělal pár úprav, ale takových úprav, které prostě nejsou ani skoro jakoby znát. Jo. Takže, jak říkám, zbraň fachá 3 roky, ale takovým stylem, že je fakt jakoby každý víkend nebo víkend v akci. Buď je trénink, nebo akce, fakt říkám víkend nebo víkend maximálně.
Takže tu ta zbraň se jako víceméně nezastavila a furt běží jako nová skoro. No zase, jako nová, to bych lhal, protože potom, co se mi rozbalil z krabice, zbraň fungovala, časem jsem tam dal vlastně jinou gumičku lepší od Maple Leaf klasicky a kvalitnější pružinu, ale zase ne nějaký přepal, klasickou 130 nebo 120 nebo co tam je teď, víc nedávám a zbraň fachá. Jediný co, tak prostě pomalinku klesal výkon, což mě mrzelo, ale nic, co by nešlo vyřešit. Mám tam vlastně, jediný, co jsem měnil, je motor, mám tam od ASGčka a teď po 3 letech jsem to prvně otevřel, protože výkon klesnul na 0,8, což je fakt jako mizerný, bohužel, ale je to jediná nevýhoda zatím té zbraně, co jsem měl. A jediné, co jsem udělal, je, že jsem trošku přepodložkoval kola, promazal, dal jsem tam jinou trysku, mám tam CNC trysku teď a zbraň má jenom 1,7. Měřil jsem to na tlumiči, potom i na chronu a měl to 1,7. Což je za mě velice uspokojivý a víc fakt ani nechci. Je to vlastně alfa série, tudíž je to celokov, všechno je to v kovu, takže to taky poznáte trošku na váze. A jak jsem říkal, že to má nevýhodu, že prostě jediný, co tak trošku klesnul výkon, tak další nevýhoda taková jako je, že to má všude loga. Všude loga Delta Armory. Jedno logo, druhý logo, třetí logo, čtvrtý logo, pátý logo, šestý logo. A ještě podle mě bylo někde, ale to teď nevidím. Jo, takže minimálně 6 log na zbraně prostě Delta Armory, ale to je takový detail jenom, který nemá vůbec nic jakoby dočinění s výkonem nebo to se spolehlivostí zbraně. Abych si to popsal, jo, máte tady vlastně setup, který používám nejčastěji. Tady rychlou pínací tlumič, vlastně zbraň přijde s tím kompíkem, trošku jiným, ale úplně stejný. Tu ten přišel k tomu tlumiči, vlastně, aby to tam pasovalo. Klasicky závěs 14 mm levotočivej. Jo, potom tady máte krásný prostě ryslištovaný předpažví, prostě takový macatý, tak jak prostě má být na MK18, prostě to, co se mi strašně líbilo. Možná znáte tu zbraň díky Far Cry 5, tam taky byla. Tady vidíte krásně uchycený to předpažví tu těma ikonickýma šroubama. Mně se prostě MK18 strašně líbí. Je to jedna z mých nejoblíbenějších prostě AR platform. Jo, Delta právě ještě má tady takovou jakoby výhodu, nebo ne výhodu, ale prostě takový design, že má jakoby hranatý upper a vlastně celkově to tělo je trošku jiný než od ostatních, třeba od Specnej, který má tady kolega vlastně, druhý kolega. Jo, máme vlastně 4 MK18 v týmu, z toho 2 jsou od Delty a 2 od Specny. Jo, a vlastně jednu máme ještě Freju MK18, na to taky bude video. To je jediný asi čeho lituju, že jsem tehdy nepočkal na Freju, ale říkám, já jsem vybíral zbraň, která papala jak lipolky, tak nimháčka, protože tehdy ještě, že jo, chudý student, jsem neměl žádný lipolky a běžel jsem na nimháčku, na takovým tom trojčlánku, který jsem měl doma. A zbraň fungovala jako fakt jako hodně pěkně na tom nimháčku, jo. Ale potom časem jsem nakoupil lipolky a má to teď jako a běží to i na lipolkách. Kabelák jsem zatím nespálil, protože tuto není ETU verze. Je to bez procesorovky, protože jak jsem říkal, tehdy jsem nevěděl, že budu ještě používat lipolky jako časem. Jsem to neplánoval vůbec, protože pro mě to byla tehdy investice. Ale říkám, je to bez procesorovky, bez ničeho, čistá kabeláž. Ale na to, že používám 11 v tom, zbraň fachá furt jakoby luxusně, kabelák jsem zatím nespálil. Čekal jsem, že se to stane časem, že tam časem dám upgrade s procesorovkou, ale zatím furt nic. Já tu zbraň prostě nechám do té doby, než se vytříská a zatím to ne to. Jo, ale vrátím se zpátky k popisu. Mám to vlastně takhle osazený, jak vidíte. Akorát kolimátory, to prostě to je podle potřeby nebo vždycky podle nálady, vždycky vyhovuje něco jiného, nebo teď používám nejčastěji tuto, ale to je zatím zapůjčený jenom víceméně. Jo, abych to popsal. Krásný předpažbí,
Bohužel oficiálně není licencovaný jako třeba u Specny od Daniel Defense, ale tohle je čert prostě, jo. Máte tady krásně popsaný prostě to, kdybyste třeba si chtěli zapamatovat, na jaký úrovni máte grip, jo. Dál šachta, říkám, má to takovej, ne zvláštní, mně se to líbí, prostě atypický vzhled toho těla, trošku tady máte prostě tu šachtu lepší, protože spoustu lidí to drží takhle, jako má lepší úchy, což je blbost za mě, ale to a hlavně ergonomickou tu pažbičku, což je na mě naprosto super, mi se to drží krásně a hlavně to, co mě naprosto vyhovuje, je tu ta luxusní áčková spoušť, což je topovka, když máte takhle u zbraně rovnou z krabice. A dál tady pažbu, kterou má vlastně speciálně Delta, spoustu Delta má tu pažbu a já musím uznat, že mně se jako líbí ta pažba. Jsou lidi, kterým se nelíbí, ale to je prostě už individuální prostě vzhled zbraně. Jo, tady to takhle zmačnete dva boky a otevřete tu patku a máte místo na baterku. Je tam docela dost místa, říkal, mně se tam jde tu ten trojčlánek úplně v pohodě, takže jako podle mě tady s baterkou nemusíte řešit nějaký složitý místa, kam to dát. Jo. Vrhnu se tady k zásobníku, ten je taky přímo od Delta Armory, ten k tomu přišel, já jsem si jich koupil další 6, ale říkám, jak Delta má všude loga, tak tady pěkně Delta Armory z obou stran. Já je používám vlastně do víceméně všech pušek, co mám, tu ty M4 zásobníky, protože co se týče poměr cena výkon, mně přišly nejlepší tou dobou. Teď je docela zdražili, protože asi řekli, jako, že prostě toho využijeme rovnou, že jo, když jsou tak dobrý, tak je zdražíme. Jo, ale říkám, já je používám, říkám 7, jich mám, zatím mi to stačilo, mám i jiný, pasuje do toho vlastně veškerý jako druh zásobníků, co jsem zkoušel. Jo. Takže jsem neměl zatím nikdy problém s podáváním nebo to. A to je asi tak všechno. Ještě řeknu výkon. Z krabice to mělo nějakých 1,4 na 25, na 28. 28 se střílím doteď, akorát já jsem zvednul trošku ten výkon na 1,7, což je naprostá ideálka. I do toho CQBčka je to takový ten strop, který bych používal. Jo, hlavně když sundám ten tlumič, tak je to krátká zbraň pěkně. Nebo si tam dám na světlovák a jedu prostě štutím. Říkám, ta zbraň, to je prostě moje srdcovka. Já tu zbraň miluju. Je to prostě moje první celokovová zbraň, tak to i zůstane prostě. Neudělal jsem chybu s koupí. Nelituju toho prostě. Jediný co lituju, že jsem mohl teda koupit tu full upgrade verzi, tu ETU, ale říkám, já jsem tehdy netušil, že budu používat ty polky. A to už jsem tady říkal, to už se opakuju. Jo, jenom to, co je taky fajn, je, že v tom je už v základu 603 hlaveň, takže to je poměrně přesný. Já jsem celkově překvapený, jakou to má přesnost, ta zbraň. No, říkám, na to, jak je to krátká zbraň, tak je to za mě fakt luxusně přesný. Není to sice DMR, že to je logický, ani blok 2, která je delší, ale na tu krátkou hlaveň jsem nadlimitně spokojený. Takže dámy a pánové, ještě na rychlo si ukážeme nějaký zhruba dostřel a přesnost, prostě na nějakých 40 metrů bych to viděl, 28 kule a nějaký maximálně 10 cm terč. Tak se na to vrhneme. To je asi pro dnešní video všechno. Já jsem vám po několika letech zkušeností s tuto zbraní předal své zkušenosti. Říkám, tuto zbraní vůbec nic neskazíte, ba naopak, prostě já jsem spokojený. Jediný, co bych třeba koupil, je ta ETU verze nebo Freju. Ta je taky topovka, na to bude recenze. Kdybyste měli nějaké dotazy, tak pište dolů do komentářů, běda tomu, kdo to skritizuje, tomu dám instaban, protože to je srdcovka prostě moje, jo. A u dalšího videa, zatím čus. Zkusty. Jak tohle někdo mohl vyhodit? Nevím. Tohle je hustý.
Co na mě míříš?